Tak ahoj, zdravím, zjistila jsem, že nemám moc času. Nějak mi to nejede dobře na tom TikToku. Dobře, v pořádku. Je to pro všechny satani, co existují na světě, to znamená chlap. Drzej chlap, nevychovaný, prostě dobytek. Týráte psychicky ženy, mlátíte je, neuctíváte je jako své ženy, protože nemáte žádnou úctu. Nevím, co se děje, kam se to všechno ztratilo. Moje maminka byla mlácená za nic. Já jsem byla mlácená taky za nic. Psychicky týrána, to je jasný, ponižována taky. Z jakého důvodu? Protože jsem porodila děti a starala jsem se. Dobře, v pořádku. Já si myslím, že 50% žen to nezažilo. A děkuju Bohu. 50% možná si myslím, že to zažilo a zažívá do teďka. A nikdo s tím nic nedělá. Když se zavolá policie, tak co udělá policie v České republice? A máte kam jít? Máte se kam jít schovat? No nemám. Neudělají s tím nic, pokud vás nezabije. Příklad, v tom nejhorším případě. Jako třeba teď bylo, že omylem spadla na nůž. Družka, že jo? Omylem. Dobře, stává se. Ale protože mám fakt málo času, lozou mi na nervy určitý lidi strašně moc. Třeba mě nasrala písnička od Ektora, DJ Witch, písnička Number One. Jo, co jako dobře, něco si zaspíval Ektore, si jako fér, dobře. Ale co to je za písničko? Jako tam takhle ponižuje ženy, jako to ty jsi jako krasavec. No, takže chci být slušná, jen abych ti nedala strašně sprostě za tu písničku. Je to úplně odporná písnička, nemá vůbec žádný styl, ani muziku, nic. A tohle video, co ukážu. To mě taky dneska dostalo. A já si to najdu. No, to doufám, že teda najdu. Ty. A zase. A zase je to takhle. No prostě, ale... Ty otravuješ všecky. Ty otravuješ všecky, staráš se do všech. Jeb do lidí. Lidi nesnáš. Ale my se omlouváme. Ona se zasmála. Frérka. Jako, jak si to mohl dovolit? Nevím, kdo to je, nevím. Je to... Máš tady jedinečnou příležitost. Red Card Podcast, nevím. Žádná úcta k ženám. Jako s tím se už musí něco dělat, protože mám 2 dcery a nechci, aby to někdy prožívali. To, co jsem se zažila já, mluvím z osobních. Jo. Co jsem zažila, tak prostě vím, nemluvím. A taky jsem slyšela, nejenom zažila. A vidím doteď, co se děje. A mě to nebaví. Už mě to nebaví. Prostě, nevím, proč tady neudělá zákon, jako třeba v Anglii. Tam chlap se bojí promluvit na ženu, na to, že by hodil do ksichtu zákusek, nebo aby jí týral. Neexistuje. Tam je na prvním místě dítě, žena, zvířátka, tak to má být, ano. A pak je pes. Je pes a pak je chlap. Na posledním místě. Krásný zákon. Jsme v České republice, žiju tady, moje dcery budou vyrůstat, já tady nebudu 100 let. A určitě nechci, aby si nějaký satan nevychovaný dovoloval na moji dceru. Mlátil, týral, psychicky deptal, ponižoval za to, že mu porodí třeba děti. A projde mu to úplně v pohodě. A pak tam někde máme čokoládu a jde do kriminálu. Za čokoládu. Ne. Mám nervy prostě. Něco se s tím musí dělat prostě. Nikdo s tím nic nedělá. Každý řeší úplně píčoviny, ty vole.
Vlastně já nevím, někomu to nevadí. Někdo rád dostává. Taky znám takový ženský, který si myslí, že když dostanou od chlapa, že si myslí, že jim miluje, že úplně za ní umírá, to nemocný, ale tady ty holky, to je jako nemoc už. To tak není. Takže tady tím lidem chci říct, že mě to strašně mrzí, že se s tím nic nedělá. A pokud teda budu moct, budu se snažit, aby se to zlepšilo. Ty vlasy. Chlapi posílají 13letým, 14letým holčičkám. Všelaký věci, mám důkazy. Až mi přeskočí, což asi mi přeskočí, tak já to všechno zveřejním. Budete teprve čumět, vy zmrdí. Chovejte se normálně už. Nechtějte 13 letý, 14 letý holčičky, počkejte si, já jsem raz 16. Pane Bože, jak si nemůžete vážit žen? Já to nechápu. Svojich žen. Dobře, se někde skurvíte. Když to umíte, tak to dělejte. Jo. Ale mlátit jí, týrat jí psychicky a tady to jste vzali kde? Že vy tady to můžete. A to, že někdo rapuje a tady to a akorát to do hip-hopu, nebo já nevím, co to je za písničky, ani nevím, protože to není, má žádný styl, vůbec se nemůžu rovnat. Jakýmu třeba 69 video, tady to tam vůbec není, to se pochopte, že písničky se skládají jinak, ne? Musíte ponižovat ženský, ty vole. Nebo si ponižujete své mámy, uvědomili si to vůbec. Idioti, ty vole. A když nechcete ženy, tak jsem ty chlapa, ne, ty vole. Já si myslím, že budete spokojenější s chlapem. No, ono to pak vlastně i dopadne. Pak jste gejové. Jestli se někomu něco nelíbí teď na tady tom videu, tak mě to vůbec nezajímá. Já jsem tady za ženy, ne za chlapy. Mám fakt nervy, ty vole. Já jsem se chtěla, jo, a ten, jak se jmenuje, neznám ho osobně, krála Pabla, neznám ho. Jo, ale ten je taky dobře drzej na ženský, ty vole. Nevím, jako, o co mu jde, ale bys tady to oholil, tohleto. Tak pod tím bude něco hodně špatného. Takže ať si to si nechá. Když on teda dělá z ženských košťata, jak jsem viděla. No. A určitě nepotřebuji, aby mě někdo sledoval, jakože sledovanost. Ne, já chci prostě zákon, prosadit nějaký zákon, aby se přestali mlátit ženský. A týrat a psychicky deptat. Prostě ať je vemou hned pod katr. Kouřit. Hotovo. Ne, prostě nebudu slušná, budu furt už nadávat asi. Vadí mi to strašně moc. Ne. Prostě je to přehnaný, ty vole. Koukaj na to děti, ty vole, mlátíte nás, ty vole, před dětmama, tohleto. Co to je? Mám dost, jako, víš co? Nevím, mám s kým mluvit, jako jo, když se říká, povídám sama pro sebe, ale jako opravdu i ten videoklip, jak se jmenuje, jakože můj Hector DJ Witch, #1. Takže vidíte video, holky. Co tam dělají se ženskými? Masakr. Strašný styl, jakože. Kouřit banány, Hector. Musíš, abys tady tu písničku naspívat. Ještě jednou. Budu se snažit to změnit, holky. Doufám, že se mi to vyjde. Lituju vás všechny, pokud někdo takový prožívá takové věci. A věřte tomu, že to Bůh vidí, že to tak nenechá. Všichni, co mi to dělali, jsou takhle. Jsou tam. Takže něco existuje, ale trvá to. Trvá to hodně dlouho, ty. Chtělo by to něco rychlejšího. Ahoj.